Čau, kámo. Můžete přepojit někdy fungovat normálně, včera ukazoval, že bude pršet 1 hodinu, dneska prostě celý den. Tak něco vymyslíme, ne? No jasně. Tak vidíš. Když dneska si chcete pořídit nějaký dostupný velký SUVčko, dejme tomu do 500 000 korun. Většina lidí jde strategií, že se kouká po něčem, co vidí každý den. Ale na některé auta se prostě hold zapomene. Protože duši to chtějí, ale prostě v nich budí ten strach neznámosti. No a teď otázka zní, proč? Co chybí většině dostupných SUV? Kodiaq první generace, Santa Fečko, Tiguan druhý nebo třetí generace, RAV4, no právě ten offroad. A co vlastně znamená SUV? Sport Utility Vehicle, neboli sportovní užitkové vozidlo. No a co to má s tím spojený? Dneska to jsou auta, které možná budou mít čtyřkolku z Haldexem, s 2litrovou petkou braníka pod kapotou místo motoru. Sice máš hodně místa v autě, ale máš malý koule. Ale vůz, který právě řídím, ty problémy nemá. Je to auto pro pořádného chlapa. A tento model je plný testosteronu. Jeep Grand Cherokee VK2. Jako na rovinu, SUV se mi ani moc nelíbí. Nejsem úplně toho fanda. Nelíbí se mi, jak se to řídí. Nelíbí se mi ta akcelerace, takový pomalý, mohutný, auto je těžký. Já jsem prostě zvyklý na kupéčka, zvyklý jsem na sedany a ten posed, jak na židli, není úplně pro mě. Fakt, že ne. Když se na to budu koukat objektivně a vezmu si své předsudky zpátky, tak dokážu pochopit, proč lidi mají rádi tento typ auta. Chceš mít vysoký posed, chceš mít pocit bezpečí, chceš mít vzadu svoji rodinu, děti, v kufru mít pytel brambor, matraci, kolo, prostě všechno, co dokážeš tam položit. A nechceš být limitovaný nějakým rozměrem, velikostí. A přitom nechceš mít nějaký velký pick-up v centru města, kde ho ani nezaparkuješ, ale vůbec jako nezaparkuješ. Cherokee není zas tak velký, abyste ho někde nezaparkovali v centru nebo někde na parkovišti v obchodáku. Není ani úplně malej, jak nějaký fake SUVčko typu T-Rocka. Líbí se mi u každého amerického auta jejich sedačky. Ve srovnání s klasickýma evropskýma SUVčkama ty sedačky jsou prostě pohodlnější, lepší za mě. Je tady ale druhá strana. Kvalita materiálu, sami jak vidíte, není zas úplně nejlepší. Ale co si budem, v Mercedesu novým je to podobný. Auto je z roku 2017. Ovšem si ale myslím, že tohle je určitě starší než já. Za mě, co jsem třeba nemohl najít, je ovládání výhřevu a ventilace sedaček. Jo, je to tady. Jsou tady ale dvě věci, co já v autech absolutně zbožňuju. Alcantarová stropnice, což jsem tady fakt nečekal, že uvidím. A příplatková hudba Harman Kardon. Auto váží zhruba 2 tuny. Ale na to, jak to váží, nemá to špatnou akceleraci. Bude vám to určitě stačit na levý pruh německé dálnice. Pokud se tam neobjeví RSová oktávka. Máme tady základní brzdy a ty docela stačí. Na SUVčko docela fajn. Ale nezapomeňte, že vás to vždycky bude tlačit kinetickou silou dopředu. Avšak víme, že brzdy není silnou stránkou u všech vysokých aut. Kámo, koukej, větší americký brácha. Tak co? Dáme rudy, ne? Generace VK2 se vyráběla v rámci koncernu Stellantis. Tady vidíte značky tohoto koncernu. Takový Američan italského původu. Pod kapotou tady máme 3-litrový V6 naftu, producent V motory. Stejné motory se dávaly do Chrysleru, do Jeepu a do Dodgeu. V kupě s tímto motorem tady máme automatickou převodovku ZF 8HP70, který bych se nebal. 8 stupňů, super převodovky. Bylo u Audi, BMW a dalších světových značek. Víte, který je hlavní důvod koupit toho auta? No právě čtyřkolka. Existují tady 3 druhy čtyřkolek, záleží podle výbavy. Jako první je Quadratrack 1,
který je zcela automatický, stálá čtyřkolka. Žádná páka, nic navíc. Jako druhý je Quadratrack 2 s dvoustupňovou rozhodovkou s redukcí. Trošku víc do terénu. Jako třetí je tady Quadradrive 2. Je to stálá čtyřkolka s mezinápojovým diferenciálem, který funguje v 5 různých režimech. Snow, Sand, Auto, Mood a Rock. Tomu tady máme ovládaný samosvor na zadní nápravě, který dělí točivý moment 48 až 52% ve prospěch zadku. Ať toho není málo, tak tady máme ještě vzduchový podvozek. Nečekaně Quadralift. Na co se dát pozor? DPF filtr, EGR ventil, AdBlue systém. Tady nejsou z těch nejspolehlivějších. Obecně Grand Cherokee není jenom sednout a jezdit. Vyžaduje kvalifikovaný servis a ten není úplně nejlevnější. Doporučení: objednávajte si díly z Ameriky. Tady jsou dražší. Inženýři Jeepu dávají skryté znaky o své minulosti do každých svých aut. Třeba to můžeme vidět tady. Siluet prvního wheelies. A nebo tady. Since 1941. Napiš do komentáře, který skryté znaky se našel ty na svým Cherokee. No a like ty vole. No a teď věšnička na dortu. Motorizace. Kromě našeho dieselu, Grand Cherokee VK2 měl celkem 4 benzínové motory. A každý z nich je větší mago než ten druhý. Začneme od začátku. 3.6 Pentastar V6, 286 koní. Tohle je motor, který najdeš v půlce Chrysleru, Dodgeu, Ramu. Nic zajímavého. Pak přijde věc. 5.7 Hemi V8, 352 koní. Čísla tady nejsou to hlavní je zvuk. Tohle není motor, tohle je zážitek. Chceš ještě víc? 6.4 Hemi SRT8, 465 koní, 0 na stovku za 4,8 sekundy, skoro 3 tunovém SUV. A pak je tady absolutní šílenec. Trackhawk, 6,2 litru, mechanický kompresor, 707 koní. Jeden z nejrychlejších sériových SUV v historii. Mimochodem, motor z Challengeru SRT8 Hellcat je stejný jako v Trackhawku. No a co já bych si z toho vzal? SRT8, je to bláznivý auto s emocemi, ale ne natolik, že ti to někde nechá na stromnu. Když tady sedím, tak chci něco říct o interiéru. Kůže Mattyho Dervantina. Tohle není jenom jakýkoliv dřevo. Tohle je skutečný plast. Auto může to vládat vysokotechnologickým displejem. Přesně z 0. let. Když zrovna se nemůžete připojit k multimédii, tak můžete poslouchat krásnou symfonii veškerých materiálů auta. Tlačítka na volantu jsou intuitivní. Natolik intuitivní, že tady ani nenajdete ovládání hlasitosti a přepínání hudby. To je pouze vzadu. No a teď vážně. Sedí si mi tady dobře. Je to tady pěkný. Máme tady dobrou hudbu od Harmanu, máme tady střechu, máme tady Alcantaru, spousta místa v kufru. No a samozřejmě místo na děti. Pokud chcete hodně muziky za málo peněz, you're welcome. Víš, existuje jeden příběh, o kterým si ani nemluví, když přijde řeč na Jeep. Příběh o tom, jak legendární americký terénní vůz, symbol svobody, bezdroží a amerického ducha, byl znovu zrozen evropskou automobilovou společností. A většina lidí to dodnes ani netuší. Abychom to pochopili, musíme se vrátit do Ameriky 70. let. Tehdy existoval výrobce jménem AMC, American Motors Corporation, firma, která vlastnila značku Jeep. Jenže AMC se v té době pomalu, ale jistě blížila ke konci. Modely jako Gremlin nebo Pacer se staly spíš terčem posměchu než bestsellery. Peníze docházely, konkurence drtila, budoucnost vypadala velmi temně. A právě v tento moment, kdy to dopadlo nejhůř, se na scéně objeví nečekaný hráč. Velká evropská automobilová společnost začne investovat do AMC. Nejdřív malý podíl, pak větší a pak získá kontrolní paket akcí. Jeep, ten nejvíc americký brand, přichází pod kontrolu evropské společnosti. A co se stane dál? Začíná vývoj prvního Cherokee. Inženýři téhle evropské společnosti sedí u rýsovaných prken bok po boku s americkým týmem. Přináší nové metody projektování, tak pokrokové, že ji Chrysler později převzal do celé své skupiny. Přinášejí nové nápady, nový pohled na to, jak má moderní SUV vypadat. Cherokee XJ roku 1984. Revoluce. Auto bez rámu, s nezávislým zavěšením všech kol, kompaktní, lehké, ale přitom skutečně terénní vůz. Právě Cherokee XJ v podstatě vynalezl moderní SUV tak, jak ho známe dnes. A teď otázka. Kdo byl ten tajemný zachránce Jeepu? Kdo stojí za jedním z nejznámějších amerických automobilů 20. století? Renault, státní francouzská automobilová firma, která fakticky stvořila nejameričtější vůz 20. století. No a nebýt Renaulta, tak žádný znovu zrození Cherokee by nebylo. Z toho populárního Cherokee vyšel i první model Grand Cherokee,
který měl za úkol být prostějším, luxusnějším, no a komfortnějším. Model právě vyšel 1992. Grand Cherokee existoval v 5 generacích. Nejdřív to patřilo Američanům, pak to patřilo Renaultu, pak Mercedesu, no a teď Fiatu. Takže 5. generace slousla, dostala 7 míst, je ještě větší, ale za mě ten design je takovej skromnější. Za mě ale tato generace má nejbrutálnější vzhled, nejbrutálnější masku a nejvíc legendární motory v tom. Logická otázka. Potřebuje někdo tohle auto v Čechách? Asi úplně ne. Je tady nějaký množství lidí, kterým se Cherokee líbí. A mají úplně v jak bych o tom nemluvil špatně, jak bych neříkal, že má špatné vlastnosti a takovýhle věci. Přece jenom, tohle auto si jim líbí. A to je ten důležitý point. Kupujte si auta, který máte rádi. Kupujte si auta, který rádi řídíte. A nehledejte v tom smysl. Je to o životě, ne? No a děkuji vám za shlédnutí. Dejte like a odebírejte nás.